Ahoj lidi, tady. Vítejte u mýho novýho videa. A tady, prosím tě. No? O čem bude dnešní video? No to si děláš jako srandu, ne? Ty neumíš číst název videa? Strach. Dneska si povíme něco málo o strachu. Konkrétně, jak překonávat strach v parkouru. Strach. A rozhodl jsem se natočit tohleto video, protože mi strašně moc lidí píše, jak překonám strach z něčeho. Ať už to je nějaký salto nebo nějaký skok v parkouru, tak tohleto vás fakt hodně trápí, ten strach. A proto jsem si pro vás připravil 10 typů na strach. Třeba malí děti se bojí kumáků. Schválně, napište mi dolů do komentáře, co vás napadne jako první věc, když se řekne slovo strach. Napište mi to. Jsem zvědavý, protože mě jako první věc napadne backflip, salto vzad. Já sám jsem měl problém s backflipem, když jsem začínal skákat. Pětkrát jsem ho zapomněl. Rozumíte? Pětkrát. Tak proto, když se řekne slovo strach, tak já se bojím backflipa. Ale věc, v první řadě bychom si měli vůbec říct, co to je strach? Co je to strach? Vezmeme si tomu chytrýho pomocníka, zeptáme se internetu. Strach je emoce vznikající jako reakce na hrozící nebezpečí. Doprovází ho neurovegetativní projevy. Zpravidla zblednutí. Prostě bílej jako ten obraz. On úplně bílej není, ale prostě bílej. Takže když uvidíte bělocha ještě bílejšího, znamená to, že se bojí. Chvění. Já se bojím. Za třetí, zrychlené dýchání. Bušení srdce. Zvýšení krevního tlaku. To znamená, když vás krev tlačí. Prostě. Tohle to jsou projevy, které doprovázejí strach. Jde o normální reakci na skutečné nebezpečí nebo ohrožení, která má jedince připravit na útěk, únik nebo obranu. Tak o tom je přesně parkour. No, tak co jsme se s tou rozvěděli? Strach je nějaká emoce. To znamená, že to neexistuje fyzicky. Každý se něčeho bojí, úplně každý. Takže si nemyslete, že jste nějací srami. Na začátek jedno moudro. Tendence dosáhnout úspěchu by měla být větší než tendence vyhnout se neúspěchu. Takže je lepší myslet na to, že to skočíte, než myslet na to, že co když to náhodou neskočí. Takže to na začátek jenom, na zamýšlení trošku. Jako první otázku byste si měli položit následující. Jakou já mám motivaci ten strach vůbec překonat? Proč? Jaká je vaše motivace? Teď si nějaký ty motivace řekneme. Za A. Posune nás to dál v tréninku. Teď myslím po stránce fyzický. Naučíme se novou dovednost, tím pádem se nám zvětší skill. Jo? Přidáme si dalšího Pokémona do sbírky. Za B. Posune nás to i psychicky o něco dál. To znamená, že když tisíckrát překonáme různý strach v parkouru z různých skoků, tak už si vytvoříme nějaký návyk k překonávání vnitřního strachu. To znamená, že když se pak v životě setkáme s nějakou těžkou situací, tak ji snadněji překonáme, protože už jsme na to byli zvyklí tisíckrát z parkouru tu překážku překonat. Za C. Prostě, jak už je řečeno, předvíst se před někým, ukázat mu, že něco umím. Ať už jsou to kamarádi, rodina nebo slečny, před kterými chceme zamachrovat a ukázat, jaký jsme frajeři. Na nějakou číču. Zadě. Nechci být pozadu. Třeba kamarádi nebo někdo jiný na videu umí různý salta a já ještě ne, tak proč bych měl být pozadu, když jsme ve stejný den začali skákat třeba, že jo? Když to zvládl on, zvládnu to i já, jo? Takže nějaký takový to zdravý předhánění. Za E. Někdo může mít motivaci v tom, že když se naučí nějaký prvky, všechno možný, parkour prostě, no, tak potom chce učit někoho dalšího, jo? Chce být lektorem parkouru. Pokud se nenaučím já třeba muscle upy, jak pak budu někoho učit, že jo? A poslední typ motivace je za F.
Jo, jsou takový lidi, jako není to nic špatného, ale prostě chtějí být něčem lepší než ostatní. Ať už je to jiný parkourista nebo jiný člověk, co v parkouru se vůbec nevěnuje. Jo? Takže motivovat se tak, že pokud to skočím, tak budu lepší než Pepa Novák. Tak. A to je s motivací všechno. Neříkám, že jsou to všechny ani zdaleka. Každý má svoji motivaci, co ho prostě motivuje překonávat strach. Já jsem vám tady řekl jenom některé příklady, abyste mohli vymýšlet své motivace, abyste se inspirovali mnou, jo? A až budete stát teda u toho skoku a budete mít strach, tak v hlavě vám mělo běhat právě to, proč vůbec ten strach chcete překonat. Tak a teď nastane něco, na co se těšíte úplně nejvíc. Přesně tak, je to těch 10 způsobů, jak překonávat strach v parkouru. Jdeme na to. Let's go. Za prvé, umět si to představit. Je důležitý, abyste si to v hlavě uměli celý představit. Přehrát si ten pohyb krok po kroku, kdy v jaký okamžik, jaký svaly zapojovat, nebo jakou část těla. Celý si to představte reálně, jak to bude probíhat. Pokud by vám to nešlo, poproste prostě kamaráde, který to salto už zvládá nějakou dobu, pokud teda nějaký takový je, a fotografickou pamětí si vlastně jakoby natočte do hlavy to, co on dělá. Střebá se vám to, tam si to představíte před tím, než půjdete na věc. No a potom jdete na věc. Opa, a je to. Za druhé, zlehčení pokusu. Bojíte se nějakého skoku ve výšce, je to například Run Precis nebo Kong. To Run Preco, který měřil 13 stop, si skočit nejdřív plácnu na zemi 10 stopí, potom 13 stopí pořád na zemi, skočit si to několikrát za sebou, máte to už jistotu, pak jít nahoru do těch 2 metrů plácnu a tam udělat to samý. To první salto byste měli skákat určitě do něčeho měkčího, to znamená, že ne hned na trávu nebo beton. Pokud nemáte možnost tělocvičny, tak další varianty jsou například voda, jo? Koupaliště v létě nebo krytej bazén v zimě někde. Další varianta podzim, jo? To znamená, na podzim padá hodně listí ze stromů, udělat si obrovskou hromadu listí pod nějakou zítkou, vylít na zítku a zkusit to salto do toho. Tam si tolik nenatlučete a hlavně zjistíte ten pocit toho lety. Další způsob je ten, co já jsem praktikoval, a to bylo skákat do pískoviště, do písku někam. Za třetí, nemyslet na neúspěch. Když jste viděli nějaký video na internetu, jak při tom samém skoku se někdo jiný rozsekal, nebo jste viděli na vlastní oči, jak se rozsekal váš kamarád, spadl prostě blbě, tak to neznamená, že se to stane i vám. Jo? Vy budete dávat pozor, kamarád se nesoustředil třeba nebo cokoliv jiného. Soustřeďte se před tím skokem na sebe. Nemyslete vůbec na okolí, tam prostě neexistuje tu chvíli. Myslete jen na současnost a na to teď. Teď vy v ten okamžik. Za čtvrtý. Hecování. Hej kámo, to dáš, nebuď lama, dělej. Skákal to tady i smusa, to dáš taky. Hecování, to je strašně široký téma a pojem. Já vám to zkusím nějak vysvětlit. Je super se nechat vyhecovat, ale nesmí to být nad vaše schopnosti, jo, ten skok. Vy sami musíte vědět, no, co fyzicky máte a co dokážete. Druhá věc je ta psychická stránka, kterou vy překonáváte tím hecováním. Jo, nejlíp to funguje asi, když máte diváky opačného pohlaví, že jo, to vám jde úplně lehce, protože na vás koukají třeba slečny takhle, tam sedí na lavičce všude a vy tady hecujete prostě peko, říkáte si, ježišmarja, když ho dám, tak budu krutej a zamachru a tak. Kamarádi, že jo, prostě hej, to dáš, jo, dělej, to je lehký. Bum, kámoš to skočí a teď je řada na vás, že jo, no, tak co uděláte vy, taky skočíte, ne? Takže tohle je zdravý hecování, to já jsem jedině pro. Horší je takový to hecování, když vy víte, že na to nemáte fyzicky, ale prostě kámoši vás donutěj, jo? Tak do tohohle fakt nechoďte. Za páté, hudba, motivační video. Lidi, jsou lidi takový, co nosí sluchátka na tréninky, v uších, a ta hudba, co tam hraje, je motivuje prostě, jo? Dokážou líp překonat strach, dokážou líp trénovat. To samý můžete vzít přenosný repro soustavy, nějaký pěkný, postavit si to někam na spot, aby vám to nikdo neukradl, musíte na to furt vidět, jo? No a hraje hudba. Jakmile totiž přestane hrát hudba, tak to znamená dvě věci, buď došla baterka, anebo vám to někdo čmajznul,
pustit si tu hudbu z retráčku a trénovat. Prostě počkat si na nějaký drop pěkný, na nějakou směru v hudbě, která se vám líbí, a prostě to tam hecnout, skočit to tam do té hudby, protože vás namotivuje. Motivační video funguje na stejné bázi, vidíte tam něco, slyšíte něco, co vás motivuje, bum, a taky to skočíte, překonáte tím strach. Takovýhle videa nebo hudbu najdete na YouTube, stačí napsat do vyhledávače něco typu motivational song, music nebo video. Za šesté, jeden neúspěch mě neodradí. Někdy už jste se při něčem prosekali, nevyšlo vám to, získali jste na to takzvaný blok. To ale neznamená, že už se o to nikdy nepokusíte znovu. To je blbost. Vemte si svůj život, ať už se učíte chodit od dětství, ať se učíte jezdit autem, ať se učíte na test, cokoliv. Tak všude jsou nějaký chyby. Všude se dějou chyby. A chybama se člověk učí, jo? To znamená, že když se jednou rozsekáte při něčem a víte proč, tak příště byste to už udělat neměli. Tím pádem se na tu situaci připravíte a zvládnete to prostě bravurně. Jeden neúspěch vás nesmí odradit, nebo klidně 20 neúspěchů, protože 21. může být úspěch. Za sedmé, hra horse. Horse se můžou hrát dva a více lidí, jde o to, že jeden něco skočí a ostatní to musí napodobit. Musí skočit to samé. Pokud to na dva nebo na tři pokusy nedají, tak mají písmenko. A kdo nazbírá celých 5 písmen, H-O-R-S-E, horse, 5 písmenek, tak prohraje a má něco za úkol, nějaký trest, to je jedno co, třeba udělat 200 kliků, jo, příklad, nebo udělat 100 000 wakeflipů. A takže to je další bod, jak v podstatě vyzrát na strach. Takže hrát hru, ve který se do toho tak zapálíte, že vám to třeba bude úplně jedno, že jste skočili něco, z čeho jste měli strach, protože jste nechtěli dostat to písmenko v té hře. Jo, takže doporučuji si tu hru zkusit, uvidíte, jaká je to zábava na tréninku. Oživí to určitě tréninky. Za osmé, dopomoc někoho zkušenějšího. Vstoupne si zkušenější člověk, kamarád nebo někdo jiný, kdo skáče díl, řeknete si mu o pomoc, řeknete mu přesně to, co budete dělat, on si stoupne k vašemu dopadu nebo k odrazu, záleží na triku, a bude vás jistit. Jo? To znamená, když půjdete třeba nějaký větší ketlík, tak vás bude jistit u té zdi, na kterou budete dopadat. Bude tam právě držet ruce a čekat na to, jestli se udržíte nebo spadnete. Na něho, na jeho ruce. Nebo větší skupinka lidí, když už jde fakt o velký skok ve výšce, tak tam prostě nastaví takhle hezky ruce. No a čekají. Já osobně tu dopomoc moc nemusím, protože já beru parkour jako něco, co se musí člověk učit všechno sám. Nerespektuju tuto pomoc, jenom ji tady zmiňuju, protože takhle se dá taky naučit. Jo, neříkám, že to je něco špatného, jenom já osobně jsem proti do pomoci. Ale některým lidem to strašně moc pomáhá, takže určitě to praktikujte. U gymnastiky se třeba krásně jistí, jo, trenér prostě toho svýho cvičence drží, úplně krásně otáčí i ve vrutech. Za deváté, motivační slovo od autority. Autorita je člověk, kterýho vy nějakým způsobem respektujete, uctíváte ho a je vaším vzorem třeba. Ale viděl jsem, jak na to trénuješ, vidím, že jsi připravený a už to můžeš skákat prostě. Jo? Vám to takhle hezky řekne a vy, když mu věříte, je to váš idol, tak to prostě zkusíte na základě toho, co vám řekl a poradil. Jo? Protože autorita by neměla radit špatně samozřejmě a ona ví, na co máte a na co ne. Takže poslouchejte svého trenéra, cvičitele, kterýho máte důvěru a věříte mu a on vás určitě nesklame. Pokud na to máte, tak vám to řekne a vy to skočíte bez problémů. A poslední způsob, jak překonat strach v parkouru, to znamená desátý, je předchozí úspěchy. I myslím vaše předchozí úspěchy. Vzpomeňte si na nějaký úspěchy, které už jste zažili v parkouru předtím, nebo i v jiném sportu, to je jedno, vás to musí prostě nakopnout, jo? Že jste už skočili tamto, tohle, tohle. Vzpomenout si na úspěchy, co jste zažili reálně předtím. A říct si, pane Ježišmarja, už jsem to jednou zvládnul, tak proč bych to nedal i teď? Jsem prostě borec, který ten strach nějak umí překonat a ví, jak s ním pracovat. Tohle zase není tak těžká věc, co bych nezvládnul. Teď nejseš tak blbý a umíš ten strach překonat, prostě nejseš srab. Pokud nejseš srab, tak to zvládneš. Tohle to byl teda 10. způsob toho, jak překonávat strach. Jo, věřím, že jich je ještě o něco víc. Já jsem si pro vás připravil tělen z těch 10.
protože si myslím, že jsou nejdůležitější. Pokud náhodou máte ještě něco navíc, jiný způsob, jak vy překonáváte svůj strach, budu strašně rád, když mi to napíšete dolů pod tohle video do komentáře a já si to rád přečtu, protože mě to fakt zajímá. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád za like. A pokud chcete pomoct kamarádovi s tím strachem, který on má třeba z nějakého triku nebo z čehokoliv, tak mu můžete poslat tohle video nebo sdílet někde prostě na svém Facebooku, ať se to dostane k co největším počtu lidí. Moment. Na závěr pro vás mám úžasný citát od parkouristy Daniela Ilabaki, který řekl jednou ve svém videu: If you're afraid to fall, you fall because you're afraid. Všichni rozumí anglicky? Jo, já jsem si to myslel. Tak, česky to znamená, když se bojíš, že spadneš. Spadneš, protože se bojíš. To má sakra hloubku. Tady mě to úplně... úžasný člověk, ten Ilabak. Nezapomeňte mě sledovat na Facebooku a na Instagramu. Zbytečně zase žvaním, no nic, už to nebudu protahovat. Mějte se a čau!